Já se domnívám, že s některými tradičně jako typicky zástupci v ID, tedy české SPD, tak řeč moc nebude, ať už proto, že tam vůbec nejsou, anebo proto, že nemají ve skutečnosti zájem na to něco prosazovat, ale maximálně zájem kritizovat. Pak jsou ale tady ti, kteří ve před volebním boji tvrdili, že bude mnoho rušení a zakazování a konce, ať už Green Dealu nebo migračního paktu. A najednou od víceméně všech, jak třeba Filipa Turka, tak zástupkyň a zástupců Ano, tak slyším, že to vlastně nebude tak horké, že ten Green Deal vlastně nelze úplně zrušit a už to toho couvají. Já jsem včera udělala takový drobný humor, že jestli budou takhle couvat pět let, tak dojdou až k našim pozicím do těch zelených. Nicméně to neočekávám, ale myslím si, že předvolební boj obecně um, je často vyhrocený, ukazuje ty extrémy nebo kontroverze, ale já jsem viděla mnoho politiků, kteří uh, velmi hlasitě štěkali takzvaně, ale potom v tom Evropském parlamentu vůbec nekousali a nebo dokonce se velice kompromisními evropskými politiky na úrovni a myslím si, že tím pádem ta, řekněme, ten evropský parlament a to prostředí je buď k tomuto posune a trochu vychová, anebo um, zůstanou na okraji toho vyjednávání a neprosadí nic.